Zdravím, vítám vás u tohle dalšího videa z hry Resident Evil 2 Remake na Hardcore obtížnost. V minulém díle jsme se dostali přes tu kartu, přes ty garáže, až jsme do stok. A teďka nás tady překvapil nějaký krokodýl, nějaký zasraný Renekton, kterýmu si podíváme na zoubek a dáme mu tak trošičku na budku. Pro za ním máme teďka vlastně naším úkolem najít Anet, což by měla být žena Lučko Sizlaka, anebo-li Birkina. William Birkin se jmenuje. No stuck with me to the end. You sure this is the right way? Unfortunately. Wait there. Utíkáme před Renektona, no. Aha. Tady Renekton celkem power. Klid Renektona. Zlý Renekton. Zlý Renekton. Ha. Stejně být. Nazdar. Kam zmizel jsi? Kde pak seš? Kam pak jsi zmizel, co? Přesně reagoval na... Jen do něj. Jinak vzal jsem si ještě tu pistoli, co má konečná nábojů Samurai Edge, protože jsem prostě pusy, je to moc těžký a prečel bych tady moc. Kdybych to streamoval, tak možná, ale na ty videa je taky, a on už jsem někde staknutý. Takže jsem si vzal tady tu. Běž prosím. Děkuji. You said the virus turned people into monsters, prosím. Not reptiles. Fair point. I'm just impressed you made it in one piece. Výtah. No, co, jo. Na ty videa to také blbý se někde staknutý, třeba toho Birkina. Ten první boss fight, tak to jsem točil déle, než... To jsem zavl snad na půl čtvrtý toho Birkina. Já jsem se točil nějakou delší dobu. Takže tak, krom toho jsem si dovolil vzít tady tohle samuraje. Tak, to vlastně jako byla... ...zapěkná gana. Ale podle mě slabší než ta Matilda, no. Čas, když se na to dívám, tak přijde, že to třeba takých těch 15 nábojů a klidně ještě přebuju a pořád zombík, že jako tý bug run. Takže identify yourself. Net Birkin. She's who we're looking for? Not much time. Need to dispose of it. We're here for the G-Virus. That's not gonna happen. I'm warning you, Doctor. Oh, yeah? Hey! Stop! Ada! You'll never get the G-Virus! Didn't expect that from a scientist. Leon. Forget about me. Just go. Stop her before she gets away. I'm right out.
outside the facility in pursuit of Annette. If it's not on her, it must be in the nest. Once it's in hand, I'll call for extraction. You can run, Annette. Ulala, hrajeme za Ada Wongovou. Pozor, pozor. Protože Leon tak trošičku je úplně v píči. To tady bude odpočívat. A my jdeme najít Annette. Maxim Turbulence. EMF Visualizer. It's secret weapon time. Jo. Tak pojďme. Roztočíme to tady. A projdeme. Tohle třeba za mě úplně nejhorší část celé Resident Evil hry, tady ty stoky prostě. Mě absolutně nebaví, je to extrémní nuda, tedy ty stoky a je to hrozné, jako fakt. Ty stoky jsou strašná nuda. To jsou takové prostě přijebané monstra a to bych kopl. Jako extrém celkem, no. Altár. Ano, projdu, díky. Láboje, díky, super, super. Tak já musím projít, jo. Díky, skap. Pa, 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 pam, kudy, jo. Tam to je slepý, ne, že já jsem už tam vzoru. Tady. Tak. No, jakoby na ten hardcore fakt jsou tak odolní. Co fakt tak odolné hovora, to je jako nemožné. Jejda. Chill, chill, chill. It's me, CJ. Strašné odolné fakt jako hovora to jsou. No, jako mi. Už je náboje. To, zabiju jenom tady tím, to už. A, Annette. Tak, klusy pro tebe. Co ten tu kurva chce? Tako, co jsem tu chce, ty vole? Nejsi vítán. Rychle, prosím. Tak čau. Tak, nejsem nejsem tyranta, pane X, a my jdeme dál. Tady máme safe a... Inghost, nice. Co to je, kurva? Tu, nějaký dosad, 136, 150. Co to je, ty vole? Jdem se smažit. Každý, že jdem tam. Kam bych chtěl prostě v takém prostředí chodí prostě v podplatkách a kšetách, kamo. Bravo. Gonna burn me alive now. You'll never get your filthy hands on the G. I'm not the only one after it. You realize that. And you won't die alone. Jaj, to počkej. Tady.
Tak, musíme rozebrat tady tyto hejnude. Rychle, máme 43 sekund. Dělej, poslední. Poslední. Šup. Od toho. Tak jo, tak to by se měli. Můžeme jít dál. Hrám Night to Anet. Takže to je úplně v pohodě. Najít dětskou, to je žádný problém. Tady máme nějaký most. No co to je? Ada? Damn it. No už hrajeme za solidního pracáka, já jenom tady zmením kostým, protože to souvisí s příběhem. Střed jsem nastavený tak, tak to má být. Ada znovu se mimo hru, takže teďka už hrajeme zpátky za našeho Leonka. Na jubí. Můžeme pokračovat. Jo, teďka už nehledáme Anet, ale teď hledáme i Kančí změna. Tady to uložím. Tak. Skra, takhle. Tu a bedně asi, jo. Mám jenom Inkoust a... Jo, to asi vše. No a jdeme do těch hnusných zachcených stok, které absurdně kurva lupně nesnáší. Je to totální nuda a bolestivá blost. A ještě pokud to bude na hardcore, tak to mě fakt jako by potěž prdel. Tak prostě pojď nám z boku. Kaše, to je něco? A hej, pozor. Nazdárek. Je videokazeta, ty videokazety včera asi nebudu. To se mi úplně moc nechce. Jejda. Son of a bitch. Aha, super. Ne, tak. Vítej znovu, Landy. Tak. Co je zdrál? To je na klíč, ne? Jo. To je na klíč. Stáje tu to prde. Já bych se konec udávila. To máš po hlavě. Ty máš taky po hlavě.
Takže to tady myslím všechno nějaké tak zamčený všechno. To by tak měl být, myslím. Jo, je. Jejdo. Další. KF-ko. Aha, má hlavu. KF-ko už nebude. Kucí, kucí. Tak, já klíč. Já. Ten klíč by se měl nacházet v jedné úplně dementní oblasti, no. Co to je? No, asi jo, proč ne? A čem kdy to svarto? No, tak to fajně. Chtěl bych se v tom vypípat. No, a to je ono. To je přesně. Jak bere trojce, tak si tady se. Kapeš, prosím. Já mám healy. Come on. To on to, já nevím, ale to je přesně důvod, proč si dal tu kanu. Abych nemohl toto kam hrát s normálníma nábojema. Ne, fakt nemohl kam, to je přesně důvod proč. Odrona je hovno zapcané, fakt ty vole. Už teď mám na to nervy, že jsem tady zas, vole. Fakt to jsou tak odrona je hovna zapcané. Nudné, otravné, fakt už teď mám nervy z toho. A to jsem potkal jenom jedno. Se těším, až budu fatit víc. Natěšený jsem, strašně. Ano, ani žádný heal nic, to je, vole. Cable car. Interesting. To je celkem jakoby... Prostě do prkení ohrady, jak zle nějak. Ale tak co už, no, já se nic dělat. Jsi tady nějaký náboj, nebo co? Já. Brokovnice. Tady ta brokovnice jim byla taková slabá, tak otravná jako. Tak to nevím, jestli vím. A vyhledávat se mi to nechce, takže na to kašlu. Tady to jump budem jumpovat. I don't like the sound of that. I'm coming, Ada. A už víme, kde je Ada. Kde? Tam je. No, já bych potřeboval nějaký daný heal, ale jako asi tam dva inkousty, nice. Já fakt potřeboval nějaký ten... Ale bych fakt potřeboval nějaký ten heal, jakoby, protože ono... A tu mám jenom ten blue, ale to je na poison. To je úplně k ničemu a žádný kampanj tu nemám. Takže bohužel musíme jít akorát tady, no. Máme mapu. Tak.
ten most. Je to ten most, co... Jo, jo. Je to on, to znamená, že tam by měl... Jo. Je tak. Tady zajdeme pro takový nářadí, pro tools. Red hair, ten se bude hodit. Pokud najdu zelený, tak mi to dá rovnou full. Tak a tady tímto národním se dostaneme. Tam kam jsme se normálně nedostali, že jo? Tam je safe, ale... Je na brokovnici, co si pamatuju, ale já si nepamatám. Nepamatuju si ten kód. Takže ten prázdný. Prosím, umři. Jako ty už tě fakt zmrtvý sež, ale... Komplet. Můžu se tam ještě ležet? Jo. No, super. Dobrý, už jsi mrtvý. Ty nejsi mrtvý, ale... Chebí. Oh, what the hell? A ti už musí stačit, doufám. A, zelený. Tak, už je mi fajnově. No, to je přesně ta lokace, kde jich je třeba 6 asi. A pokud jedno zabijím 30 let, tak to je fakt super. Prosím, odejmi to už. Otevři to. Otvor mi ty vrata. A to se projít. Tady ten klíč, aj? Já vůbec nám strašně málo místa, ale jako by. Myslím, že se jako něco fuck up. To by mi tak jako další. A ona si záleží na té obtížnosti, no. Teraz blbý, ale to znamená, že já budu muset jít ještě najít bednu, protože já... On na konci toho se nachází plamenomet a nějaké šachovnice. Které jsou na to, aby jsme mohli najít aidu. Jenomže pokud to, tak pokud nebudu mít místo, tak to úplně nevemu. A já nechci moc tu má věci vyhazovat. Ty dva fleše tam rozhodně dám. Ty dva granáty si nechám, tady asi rovnou hodím na někoho. Gunpowder tam dám. No uvidíme, no. Nevím, tak abych měl aspoň... 4 místa asi. 4 nebo 5. By měl stačit na několik, myslím, že tam jsou možná jenom dvě ty šachovnice. A pokud jsou tam dvě, tak by měl stačit jenom 4 místa, no. I tak, ale co jim to tam hodí do té bedny. Bedny od whisky a... Tak, a co tam teda dáme? Dáme tam... Ty dva flashe, ten gunpowder... Ten nůž, no to by mělo stačit. Já si ekvipnu ještě ty granáty, protože mě oni nemůžu chytit ty hovara. Takže jestli mě chytí, tak ať... To nabízí ten nůž, protože ho ztratit nechci, tam celou moc má tu nakračnou durabilitu. Takže bych jim pak hodil do trošky granát. Což doufám bude fajn a ustřelím to celou hlavu. Těm zachcaným chcípákům, těm nulám a močkám. No a to vlastně celý musíme projít až tam vzoru. A budu chytat asi tak 4 a zpátek asi tak další 2. Takže to je super. To je strašně zábavný a bavil jsem se u toho vždycky. Nice, herc.
tak teďka hra mluví, ano, no. Oh my god, what the hell was that? Jeden je tady. A ten byl mi duša. Asi až prdel, ne? Takže to, že ona ani ten samuraj na ně není nic to dobré, to má takové. On má... On je slabý, já myslím. Víš ty co? Á, vole. Tak ty se žel k zemem, bo. Ty se žijí na blízko, ty se po mně takhle rozběhneš. A chytej ten granát, bo. Vybuchne v hlavě, bo. Ještě žije. Prosím, vole, už zbechni, ty vole. Pak tak otravný, já prostě to dejím nápůl, tady prostě přijdu, to je hrozná. Tady vyleze další, ale to jako můžu skipnout. Když to má vylezeš, pak on to spanej. Já je počkej, ale. Počkej, si vylezu. Já zkusím toto. Skočí na mě? Neskočí, ne? Neskočí. No, on se zalez dolů, vole. Noob jeden, bojí se, no. Spadni dolů, prosím tě, tam jakože nedělej, že vysíš. Toto je Terad Herb, jo, tak tam si rozhodně vezmu. No, takže musím vzít toto. To bych se dostal pro tuhle. To vložím sem. Tohle zabiju. Tak, to bychom měli a tady nahoře je další. Díky bratu. Já si zajdu ještě sem. A tady je lamenomet. Díky, díky. Toto odemknem. Máme problém. Máme nám... jedno místo. Tři, dvě. Myslel jsem si, že se ty nábe... to je špatný, no já budu se dvole hodit s tím granátem, no. Bohužel. Byl by asi celkem užitečný potom na tu cestu zpátek, ale já bohužel... nedal jsem nic dělat. No. Uděláme tady tu šachovnici, abych možná technicky mohl dělat rovný ten puzzle tam, co tam je a... toto. Uvidíme. Já nevím, jak dlouho to si trvalo, no to je tak asi na dalších. Ne, blbost, to je... já mám ještě ten klíč, ale vlastně, já to budu chtít projít ještě nahoru. No, uvidíme vlastně. Ten plamenový daně taky celkem dobré, tady tyto chcípáky. Podám.
Jo, ten plamenom jde celkem silnej na ně. Tak vlastně musíme tudy. A on nevím, jak se dostat zpátky na tomu klíčku, no to bylo nějak... No jedno. Takže zase budeš ukázal teď domů, tohle. No, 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 já si tě upálím, ale. A no, co je, vole. Tak to jsem ne. A můžeme jít zpátky. Už teďka bychom teoreticky měli mít všechno, pro co bychom šli pro Aidu. Vlastně ne, ještě jeden, a to je tam, co ty klíče. Ale to úplně nevím, jak se tam dostanu. Když si to nepamatuju, možná turma, myslím, že to mohlo jít. Než tam bude zas ten jeden. Jo, myslím, že už vím kudy, tam dozadu. Tak tam to je, myslím, přímo ještě na tady tohle sto. Tam by měla být přímo cesta za nima. Jako když si najdete nějaký tady ten výstup, jak máte třeba ten bombonomet. Tak to je... Tak je to potom v pohodě, jakoby to není nějaký celký problém. Jako fakt ten bombonomet na ně je strašně účinný. Takže pokud vždycky dal, tak najít nějaký jursi věc, kam můžete jít nahoru a... Lamenou ten do nich rom. No a nemám náboj, ale. A teď to půjde, já pak si můžu vrátit dolů. Takže to je asi pohodě. Tady by měl být myslím aj... Místo na... Na ní. Tak jako... Jestli budu mít dokonce i takové malé místo, tak... Jakoby... Celkem jako GGLka na jakoby no. Máš outru bednu aspoň. Ona by tu měla být jednou, tady z těch dveří by měla být bedna. Protože aspoň můžu všechno pobrat do bedny. Tenhle klíč můžem dát pryč, protože to je jenom na tyhle dveře. Náboje nepotřebujeme. A to je gunpowder. Jsou ty dveře, ale to bude asi tam vzadu možná. My se ještě vrátíme na policejní stanici, ale protože tam máme nějaký equipment na náš desert jídl a tak. Tady fakt nikde není bedna, si až pedel. Jak kde je bedna teda? Nějaká. Strašně dlouho, jako. Jasně, ta bedna je... Už tady nějaká bedna, jako. Nebo tady v té monitoru růmě, no. Není to samozřejmě, až tam budu. Takže zatím čau. Jsme tady. Já jsem to rovnou všechno přinesl zpátky a tak. Takže už takhle jako nepotřebuji vůbec studma nic. Pobral jsem úplně všechno. Já už tady jenom teda poberu to, co potřebujem. Jsou electronic party a tak. Inkoust na to, aby jsme si tu hru uložili. Ukažte, tak inkoust. A bum. Máme 12. save.
Vidíme to zpátky tam. A to je... jo. Nic, ale... to bude pro dnešek úplně všechno. Děkuji, že jste se dokoukli až sem. Dejte nějaký feedback, komentář, like, odběr. A popřeje třeba i zvoneček, kdybyste chtěli. V popisku máte mé další sociální sítě, tam Twitch a TikTok. Takže můžete dát follow i tam. A to je pro dnešek všechno. Děkuji a mějte se, čau.